Pozor! Honziku! Vole! A to jsem ti chtěl zapleskat za ten krásný výkon. To letí a neletí a to je rozbitý jak svině dneska. No, funguje to, tam to letí. A kočka jsme tu měli vlastně taky. Takže. No. A teď to letí. Jak? Pozor! Halt! Halt! Slyšel jsi to? Jo, jo, to neboj, to přijde. Troj vleky, čtyř vleky, zaradíme, už to vidím. Správně. No, já mám teďka člověka v pohodě. Pohodě, já jsem jakkoliv. Tak kdyby nic, že? Thank you.
Thank you.